Tak jo, páni a dámy, já vás vítám u želv. Samozřejmě mnozí z nás známe z dětství. A toto je nová hra, samozřejmě neúplně nová, ale je to takový repas. A já si to jdu zahrát, protože mám rád želvy. I když je to neoficiálně, ale nemohl jsem si to odpustit. Tak jdem na to. Budu to hrát na ovladači, hraju to na počítači, kdybyste náhodou nevěděli, jo. Dále, abych to mohl ovládat, tak je potřeba použít X360CE, trošku si s tím pohrát. Funguje to na jakýkoliv ovladač. A jen jsem si to tak zkoušel. Dám si čílánek, protože už si to nepamatuju. Pamatuju si, že jsem to hrál i na PlayStationu. To asi ne, ale na automatu. Ale netají to přímo. Tak, tady mě to před každým ukáže, jak to mám hrát. Přeji vám krásný zbytek pátku. Můžu to i přeskočit, což udělám, když to je chyba. Michelangelo, Leonardo, Tříska, April, ta bude házet mikrofonem. Donatello. Ježišmarja. Dobrý, tak oficiálně odstartováno. Trhač se chce pomstit prostě, no. Určitě budu dostávat na prdel. Bebop. Beepstep. Jo, já jsem vám tam chtěl dát webku. Tak až potom. Snad budu vědět dostatečně, čau. A už to ani nepamatuju. Vidí trošku divně, ale... Au. Jsem tak zjišťoval, jak se to dá dohrát za 2 hodiny, ale ne za všechny postavy. Ježiš, to je vůl. Pojď sem. Já asi nepřejdu ani první část. Kancelářský krysy. Jej, vole.
Ty vole. A je ze mě mrtvola. To je vůl. Nevím, kde se dají získat HP. Dobrý. Ale no tak. Tady asi checkpointy nebudou. To částečně myslím podle starého seriálu. Ale všecko vám vykecávat nebudu. Nazdar Kubíku. Že 7 hodin nebudu doma, nebo v 7 hodin nebudeš doma. Jasně, jasně, v pohodě. Všecko v pořádku, děkuju ti. Já jsem se mohl najíst, tady je pizza, jasně. Tak posilovna. Tohle si nepamatuju, že bylo ve starých. Tady budou ty psi. Jdeš na výlet? OK, v pohodě. Já ho chci chytit. Z automatu pamatuju jiný díl. U šupáci. Prošvih jsem tam někoho, už se vrátit nemůžu. To je. Ty vole. Ježiš, ty můžeš ještě hrát na nějakým Gameboyi. Jakou pizzu by to chtělo. Něco jsem splnil. Jo, dobrou ti přeju. Ale no tak hoši. Ne, nehraj tam. Dobrý, tak tě vysvobodím. První fight. Ty kráso, jestli ho vybiju vůbec. To není za 5 korun automat tohle. Tak, bíbope. První drát. Ještě trošku. Končíš, kámo. To je dobře, že jedeš na výlet. Někdo by to zvládnul možná za 2,5 minuty.
Jo. Ale to já ne. Ale no tak. Šitý. Sorry, lepší světlo nebude. Za prvý vás toho rušit nebude. Speciální request odemčenej. Velký jablko ve tři odpoledne. Ne, hraj tu videohru! A teďka tady nikdo není. Ale no tak hoši. Já nechci dovnitř. S ním zameta. Co je, našel jsem noviny. Viděli jste nový želvy? Animovaný? Jsem uhejbal. Zmeťo. No, vrtáci jsou tady. Pojď sem, robote. To sudu mlátit nebudu. Ježišmarja. Dobrý, dobrý. Jo, dá se to rozbíjet. Nečti to. To nejde rozbit. A teďka mě tady budou otravovat motorkama. Ještě jeden, pojď. Nevstupovat. Ježišmarja, máme jenom minutku. Já se netrefím. Pojď sem, pojď. Tak, hodnej. To je dobrý.
Já vím, že s nima můžu házet, jo. A je. Tak. Je tohle. Power level, ninja power bar. Byl, jo, přidalo mi to. Uhni, uhni. Ale no tak, to bylo úplně perfektní. Co to je, co to je? No, bíboče. Rocksteady teda. Já jsem... Ještě mimo. Ale no tak, kuku. Jo, neuhejbej. Já i vedle. Tak buď já, nebo on. Tak on. Mutants over Broadway. Zuru na Broadway. Ježiš, tady se bude surfovat. Tak je mám trefit. Ježiš, zase další díra, to mi připomíná jednu hru. Já bych začít skákat. Ježiš, co to je, co to je? Au, píchaj. Tohle nevím, jestli dojedu. Už je tady zas. Tak to nevím, druhý kolo. Dobrý, no. Jo.
Ej. Oni se nedají rozsekat. Potem. Jdi dolů. Jsem chtěl skákat, ty. Co je, to nemůžu roztřískat? Co s váma mám dělat? Pojďte. Jo, jdete rozbit. Teď se musím trefit. Ty krásou, vy jste otravní. Ale dobrý. Au. Čiže do toho nemusím házet 5 koruny. A je to hotový. Dobrý, jeden dole. Druhej zbývá. Další. Vyskoč. To bude Paul Bridge. Pojď sem. Já vím, že bych mohl koukat po těch stínech, jo. Ty vole, ty mě nakládaj. No, fajn. Díra. Čili. Au. Pojď sem, ještě ty mě tady budeš prudit, pojď. Vyskoč. Ne. Drhač vyhrál. Páni a dámy. Drhač vyhrál. Mutants over Broadway. Ajajajaj. Tak tady bude opakovaček více. Takže bych chtěl, jo.
Ale no tak. Jste mi to zkazili. Ježiš, já mu tam zas najel. Se nedá si rozbit. Když věděl, jak s nima, oni mě tady rozkuchávají. Zbytečně. Co? Mám dva životy ještě. Oši! Tak a teď tady ta prašivina. Můžete vyskočit, ale pak jen, jak, než budete moct vyskočit znova, tak to hned nejde. No tak. Když na ní chci zautočit, tak po mně jde tenhle ten, anebo ten druhej. Vyskoč! Chtělo by to pizzu. Au. No, netrefím, že jo? Au. No. Zvíra. Ty pitomý vosy. Robotický. Jasně, naložte mi. Ne! Z toho mostu pryč! A je, už jsou tady zas. Já se asi moc nesmím přibližovat. To asi nepůjde jen tak zopáknout, že jo? Šmídi. Tak už to zaktivuj.
Ježiš Maria. Je těžký se k tomu, hele. Ne. Ale no tak. Je kousek. Je to tam. Kolečka se ti upadly. Epizoda 3. Vyčištěná. Tak jo. Co tam bude dalšího? Takže mám tady 3 úkoly a 3 kolekce, ne 4. Liner. Bych nezmáčkl něco. Speciální dojo. Jasně. Hlavně ne na silnici. Centrální park zoo. A tak. Nevím, jestli můžete mít 4 životy, ale můžu zmlátit papouška. Co je stejně, když ještě sekneš? Co mám ačkat? Takhle, no. Chci rozbít tu popelnici. Je tam ten. Haha, jasně, já se můžu schovat. To tak. Se moc nepovedlo.
Ježíš, zvířata. Tam drháte. Jsem se tomu měl vyhnout. Jo. Tam ještě trefit, že jo? Au. Vůbec nebolelo. No jak se tomuhle vyhnout? Jasně, tímhle se to robí, jo. Nevstupovat. Co jsem? Zase jsem to sfejlil, jo. Pak. Toro. Hned dva na mě. Dobrý, krtek. Dve krtku jsi jinde. Mám čárečku. A už ne. No tak. Dobrý, krtek je mrtvej. Ty bejku. Já mu tam naběhnu nebo co. Ještě kousek. A dost dofu. Ty kráso, já jsem to sfejlil, jo. Tak, konec, dofu.
8 minut. Kawabanga, nebo jak to je? To už nevím. Crane's head is getting away, dudes! Krysař, že by. Tu 54, jo. Se mi to šupáci přerušili. Bereme nářadí a půjdeme opravovat. A tady jsou tyhle ti kousači. Ty vybuchujou, myslím. Dobrý 60. Sedmdesát. Osmdesát. 108. 116, 128. Sto 140. Tam nemůžu, jo? A je. Nejsou tyhle velký potvoráci. Čau, Frogu. Chci dávat pozor na páru. Jak se mi to nepovedlo. Tak ho pust. Taký brouci. Ty seš zač. Jo. Krysař, ne. Ježišmarja. Těma krysama. Dobře, se mnou točíš. Zas. Oh,
že to docela bolí. Já nevím, jestli si dají. Dobrý, ještě jsem mu dal předtím. Pět minut. Nej, už jsi tady Zus. Jo, já můžu jezdit kam chci a vracet se tam a vyplnit to. Vracet se do dalších lokací. Pušťák. Oši. Ej, vy jste nějaký ostrý teďka. To je nákupní centrum Tesco. Hele, prohlížím se to tady, jo. Ježišmarja, tak to nehochu. No tak, další jo. Hej. Mám čárečku. A už nemám. Hnedka mě do mě naperou. Chtěl brát taky ty vaše věci. Tak ne, hoši. Sice nebudu mít moc, ale to nevadí. Už zase tady ty. Jo, tak se to dá zničit, okej. Okay. Ale musíte se trefit.
Od sem, ty voso. Další patro. Je to ještě zas, jo, on tam spadnou další. Bylo těsný. A starý formulky. Další brouk. Je, pan trhač tu je. První setkání. Ty automaty se proměňují, ne? Ježiš, já budu stávat. Jo, jsi přišel od Maria, ne? Teďka nepřemožitelná, že jo? Tak co mi... Uj, smradlavej dech. No jo. Oši. Dobře. Máš křeče, kup si je rohypno nebo něco. Ne. Já vím, kdo to je. Je ten rozbitý. Speciální quest jsem otevřel, jo. Kolekce VHS, Vernon. Proč to neskusit, že jo? Jo, tam jsou další taky. Už jsou tady zas. Epizoda 7. Kopí na mě. Tak. Já jsem tě nečekal, no tak. ...36, tady to bylo hodně. Dobře.
Ty vole, jak já můžu spadnout? Ah. A zase po druhý. To není pravda. Cože, i ve vzduchu. Ano, tady těch útoků je víc, ale já je nepoužívám, no. Ej. Ušel. Tohle nějak vás je tady málo. Jsem nechtěl. Čau hoši, co tady děláte? Mě připomíná 3Dčkovou verzi, tam se taky bojovalo tady takhle na staveništi. No 4 životy, tak snad to nepodělám. No tak hoši. Vypadá to moc dobře. Ej. Cože? Ale ne, placka. Michačka. Hoši. Tak teďka ve třech. Tak ve dvou. Hej. Tohle je jedno prase, ale jeden nosorožec. Je tak 4 rány. Dobře mířený, jo. Nebo já.
Tak hotovo. Hotovo. Panika v oblacích. Panic in the sky. Dostanu křídla, ne? Už já potřebuju. Tak, nechte mě to. A dost. Ej, po životě. Já nevím, kde by nemuseli být, že jo? On řve jako power, ale... Já tam nemůžu nakopat. Jedním hitem ho moc neudělám. Těžce vydřený život. Tak jeden je dole. Ty vole. Dobrý. Mám jenom dva životy. Byla pizza, ne? Už zase vy. No fajn. Ježišmarja. To si měl asi pošetřit. Ježiš. Tomu se nedá. Tak pojďte. Ještě tenhle. Tyhle, když chci zaútočit, tak na mě nestřílej. Ale no tak. Mám jenom čárečku, já tam nevidím. Uj. To je toto. Co? Don dostává pěkně.
Pojď sem. A dost. Tak dolů, hofu. Ježiši. To je za příšerku. No, tak to nevím. Ty jo. Tady asi zebne chudák. Pojď. Si potřebuji k němu nějak dostat. A to se povedlo. Ty kráso. Poslední život. Nech mě to dobit. Si chci zahrát svoji oblíbenou videohru. To tak. Já mám život. Ty vole, hovada. Ty krása, teďka poletí znova. Ještě jednou. No to mu moc nedává, tyhle. A je po mně. Ne, že bych chtěl, jo. Konec hry. Ty krása. In the sky. There's no time to explain. Let's go. No tak, já nepotřebuji hnedka, abyste mě na začátku rozbili. Pod ním. Pojď ty zmetku! Oh,
Je ta pizza. Dobrý, dá se tomu vyhnout. To dovolil. Ne. Pojď. Blue Sky. Polibek klackem dostávaj. No tak, tyjo. Teď mě budeš rozšlehávat. Pojď. Ještě kousek. Dobrý, jeden, mám ještě dva. Čau, kámo. Drobný si, ne. Mám nový film otevřený, jo. Cowabunga! Down there, by the beach. Crisis. I need my papers back. Noviny, jasně, ještě dvě. Bude nějaká krysa. Co za skradou?
Puntovky a hajzlovky, jo. Zvony ze záchoda, prasata jední. Hoši, jak jste mě mohli zasáhnout? Kráso. Co je? Strháte s tím tělem, aha. Tak spin. Co ty? Teleporte. Jakou pizzu, ne? Eleme se, novinka. Což? Avej. To ještě stihne, jo? No ne, už ho sundáme. Teprve první parky. Pizza! To už jsou trošku dotěrnější, koukám. Je balonky. To je, mám je rozbít. A jak? A jedno asi. Jo, já si měl fouknout. Tam
už nic není. Zasprknul. Zase prkno. I vylezu z kanálu, ne? Vyvlátíš jenom odsasem. A koušeš, aha. Jo, zalejzáš do kanálu. Bať. Kamu chtějí ukrát, to odníst. Skrý Flois. Silikonová alej. To je název. Tak ty kokso, že pojedou zpátky. Hele, brouk. Co bedny, nejdou. Pojď sem, ty pse. Další život. Už Mario. Se povedlo. Dobře natahuješ. Even think.
think of trying to steal my story. Další kazeta. Je, tam byla pizza. Ne, je škody. Uzdo. Zase jsem se tam tady nedostal. Jak jsem tohle udělal? Ani nevím. Trhač na prodej. Nahoru nepadá. Už mě zase žereš. Tak. Šupák. Mě zašlápne, že jo. Vždycky, když mám 4 životy. Pizza, teďka je mi k prdu. Trháč a jeho hračka. Ty králo. No je to teda bejk, jo? Pojď. Jednu šlehnu, pojď. OK. Trošku větru.
A už zase posílá rakety. Já mu na to zas naběh. Ale no tak. So clear to me now, the turtles are my friends. What the hell? System crash. Way to go! To byl dobrý ten. Jak bych to řekl, nazval. Že by to tam někdo smixnul, ten robot. Já nevím, drum to není. Oh, jasný, hele, už máme nohy. Tonight I dine on turtles. Rozbil jsi mi hračku. Oni ho nakonec vlastně v tom seriálu pak zachránili. Donatello má 7. level. Dinosaurus a dál to vám to nepřeložím, to nevadí. Stampedy, jo. Muzeum. Yes. Cože? Vidíš, že hraju Nintendo. Vybodáte, jo? Vraťte se do historie. Ne, tenhle ne, prosím. O, dobře. No tak tomuhle, leda tak uskočit. Ještě něco běží. This is gonna get me a major promotion. Oh, guys. Čtvrté hoši. Jej. Taká pizza by nebyla. Thank you.
to je? Digi. Budu bojovat s jejich šéfem. Cože, teď jsem uhnul. Pošlu vás zpátky do dimenze. Tak. Je, pizza. Na poslední chvíli. Utři si ty soply. Kapitán Zake. No, oni tady ještě běhají tyhle. Co serotonin, snad serotonin. Ne, zase po blacích, ach jo. Tajná laboratoř, nebo tajné laboratoře. Hoši, hoši, houby v koši. Aby mě to tady neseklo. Jo. Ježišmarja. To je genius. Tak. Go!
Na to, že to hraju poprvé, a bych řekl, že dobrý. Tady pořád budou vylezat. Byl by to HP. Oh. Ale no tak. Ježiš, já jsem se zabil po větrák. Nevadí, no. A tyhle potvory mizej. Pojďte jsme cimrňaví. What the f? Cože? No tak. Jak se odsaď mám dostat? Aha. Teď je mi to k prdu. Potvora zmizne, když kdo ní chci praštit pořádně. Hele. Tuhle jednu. Zakrž. Víš co? Počkej! Nejlepší na ty roboty, no. Čau, moucha. Ty vole, to bylo pěstí. Já
Jaj. Ještě váš lasery. No tak. Jak já jsem myslel, že bude spodní. Ej, zmet si mrňavý. Ej, budu v bezpečí. Tohle mouchu hledá vzduchem, tím útokem silným, no. Au. Dá se to zničit. To mě to tady upeče. Au. Pojď sem, ty moucha. No, to se teďka zase nehodí. To nedám asi teďka. Já to nechci jít znova. Tam se nemám kde schovat. Dobrý, mám ho bzuka. Sice zvláštně, ale bzz je tam. Tak jo, páni, dámy. Já to tady vidím ještě najednou. A budu končit. Už je pozdě. Technodrom. Ježiš, to jsou ty kameňáci, nebo co? No jasně. Dobře, je natáh. Thank you.
act of trying to steal my story. Já ani už ho vyndají z tohohle, jo. Ajaj. Kolik vás tu je ještě? Hele, pizza. Haha. Paní trollová. Sam? Ježišmarja. Mi utek. Way ball. Boss fight. Generál Trick. Nebo jak? Tohle po mně bude žádat, že? Počkej, já si tady sednu, zahraju si videohru. Je trošku oši. Já mám ho. Že ty lasery občas pomůžou, jako. Au. Jsem nešel. Pojď sem. Ha.
dost. Se. Hele, hoši, jako... Vážně? Jau. Teďka nejdu. Bože! Budete mlátit. No to se mi teďka fakt hodí, jako. Tebe neznám. Krom Doom. Dobrdám, tyhle. Je to fakt nebezpečný. Au. Já nemůžu skákat jako jo. Teďka. No tohle mi... Prdu. A zase jo. To je zatím nejotravnější. A nevím, odkud to přiletí. Posloužil jste vysoké, ještě že mám 4 životy. Power out!
Do prčice, já nemám. Doby to. Počkej, nezranitelnej. A to je jednu šanci, pokaždý, když sleze. Já mu tam vlez. Snad připravím všechny životy, hej? Tak pojď už dolů, mezi nás. Fuj. 12 minut. Kanál 6. Hívno. Tak jo, páni a dámy, já vám moc krát děkuju. Samozřejmě větší webku tady nemám. Původně jsem sem chtěl dát tohle. Jestli to bude, vlastně nebude vidět, teďka by to mělo být vidět. Tak. Takhle. Já se s váma teda takhle loučím, přeju vám krásný víkend, aspoň pro tento stream. A nebo jestli na to budete koukat později, tak se nezapomeňte podívat na něco jiného. Čau, les. Zase příště u něčeho.